H2O stačí přidat vodu. Přítel nebo nepřítel? Prosím a pěkný den. Clio? Ne, příležitost je potřeba chytit za pačesy, tak to zkus. Ty jo. Asistentka trenéra delfínů. Platili by ti za to, že by si hrála s delfínama. No to je fakt práce snu. Jo, a pro tebe jako stvořená. Jen si představ, třeba bys to tam mohla jednou vést. Byla bych skvělá asistentka, Lori. Byla by to pro mě skvělá pracovní příležitost. Já ti nevím, Clio. Nastoupím hned. Prosím. Chtěla bych jenom dostat šanci. Věřili byste tomu? Asistentka trenéra delfínu. To je paráda. Je to zatím jenom na zkoušku, ale i tak ti moc děkuju, že jsi na mě vzpomněl. Od toho kamarádky jsou, viď, Ricky? Moment. Nechala se najmout na práci, ve který budeš v kontaktu s delfínama, lidma a vodou. Nepřijde ti na tom něco špatně? Budu opatrná. Přece to, že jsem mořská pana, není na škodu. Sotva se dotkneš vody, proměníš se v rybu. To je na škodu. Clio je velká holka, tak se dokáže sama rozhodnout. A ty bys jí to taky mohla trochu přát. A měla bych jí přát, že skončí pod mikroskopem? Až tě Lori uvidí s ocasem, budeš důležitější součástí představení, než by ses přála. Možná má pravdu, není to dobrý nápad. Ale možná taky je. Je to tvůj sen, určitě to dobře dopadne. Ricky, ty jsi holka. Je to dobrý song? Potřebuju kýbl. Milostný songy ne? Tohle je náhodou o někom, koho znáš. Chudák. Chci s ní zahájit program. Ale v tomhle baru ne. Proč? Protože chci, aby zákazníci měli hlad, ne aby si jim zvedal žaludek. Louise! Louise! Ne? Tohle je můj bar a moje slovo je tu zákon. Ale... Ne, nejte. Odpověď zní no, ne. No, tak jestli nesmím hrát, nebudu hrát nic. Tak to ti ušetřím námahu. Padej! Co? Mám padáka? Chodí na mě spousta fandů. Já doufám, že k nám začnou chodit lidi s daleko lepším vkusem. Dobře. Jak víš, Ronny i zbytek Hejna rozumí více než 60 znakům. Pamatuj si, že všechny znaky musí být přesný a velmi jednoznačný. Sleduj. No, jednoznačně. Teď ty. Jsi v pohodě? Já? Já jo? Dobrý. Jseš nervózní? No, možná trošku, ale to překonám. Jsi nervózní, víš, Ronny to určitě taky vycítil a to by mohl být zásadní problém. Ne, budu dobrá, vážně. Dáme si pauzu. A zkusíme to? Znovu. Padáka? Jo. Ale proč? Nevím, zkoušel jsem jako obvykle a ona se na mě rozčílila. Bez důvodu? Z ničeho nic. Sedím se, že to bylo kvůli mně. Cože? Ale ne. No, možná. Hlavně se tím netrap, Bello. Jsem s tebou. Já se za to na tebe nezlobím.
To není fér. Pojď sem, kámo. To je ono. Líbí se ti to? A ty jsi kdo? No, omlouvám se. Já chtěl jsem ho jen vidět zblízka. Ale do téhle části veřejnost nesmí. No, vyrůstal jsem na jachtě, proplachtil jsem s rodičema celý svět a tak mám delfíny fakt strašně rád. No, tak přijď na Ronýho představení. Bezva, jasně. Naschle. Ronny, jo? Chceš společnost? Okamžitě vylez z té vody. Ty tu pracuješ? Dlouho nebudu, jestli z té vody hned nevylezeš. No tak, nevstekej se. Pojď sem do vody. No tak pojď. To určitě. A teď tě moc prosím, vylez ven. Ronny mě má rád. No vážně. Sleduj. Vylez! Už je ti líp? Jo, mnohem líp, díky. A co tam děláš? No, jen jsme si zkoušeli s Ronnym. No, výborně. To už si ho stihla naučit? To je rychlost. Tak jen tak dál, máš na to talent. To jsem nebyla já. Vidíš? Líbím se mu. Hned vypadni, nebo zavolám ostrahu. Máš problém? O čem mluvíš? Proč jsi vyhodila naši kapelu? Protože Nate neumí zpívat. To je tvůj názor. Tohle je můj bar a kapely tu přijímám já. Jsi na mě naštvaná, že jsem řekla Klie, ať vezme tu práci. Na linku psychologické pomoci se nehlas. Jsi úplně mimo. Vaši kapelu jsem vyhodila, protože je špatná. Ale Nate věnoval všem těm písničkám spoustu úsilí. Jo, všimla jsem si, že Nate o něco usiluje. O písničky ne. Co to má znamenat? To poznáš. Uvidíš. Lori, můžu s tebou mluvit? Klio, ahoj. Když jsem včera viděl, jak ti to s Ronnym šlo, tak tě s ním nechám dneska odpoledne vystupovat. Myslíš před publikem? Jo, a před ředitelkou. Chci předvést svou novou posilu. Ale o to právě jde, Lori, já... Tamhle jde. Klio, předveď se. Prosím, Ronny, prosím, udělej to pro mě. To
byla katastrofa. Co mě to jenom napadlo? Trenérka delfínu, já? Jo, uklidně se. No tak, dost. Zmáchal pár lidí. S tím musí návštěvníci počítat. Nechápu, že Lori chce, abych potom všem znovu vystupovala. Co když to zase zvořu? Tak se zamysli, co nejhoršího by tě přitom mohlo potkat. Mohla bych to zase zvorat a za trest roznášet zmrzlinu. Ale to už se nestane. Ne. Já to nezvládnu. Clio, ty máš na práci s delfínama talent, vždyť jste skoro příbuzní. If you wanna get with me, you better line up ladies. If you want a love letter from me, you better sign up, ladies. You better give me your address. I can't wait to meet your parents. I can't wait to meet your... Ne, nejte. Nejte, to je hrůza. Jo, jasně. Tohle jsem říkal Ricky, když mě nutila to zpívat. Nemůžu tomu uvěřit. Já taky. Ale ber to tak. Jsme v tom spolu. Co to děláš? Utěšuju tě? Můžeš mě utěšovat, aniž by ses mě dotýkal? Jasně. Díky. Jo, já ti rozumím. Půjdem na to zlehka, kotě. Na co? Na náš. Vztah. Helenejte, asi bychom si měli něco vyjasnit. My spolu žádný vztah nemáme. Náš vztah je čistě profesionální. Jasně. Fajn. Tak se měj. Ty taky. Chce mě. Dělej, tati, honem! Kam ten spěch? Musím být ve 4 u Tiffany. Omlouvám se, doufám, že nemáte žádný plány. Ale máme. No jo, ale Clio nás potřebuje. A co já? I tak děkuju. Obvolala jsem všechny místní kapely a všechny někde hrajou. Zbývá jediná možnost. Bele volat nebudu. Je to Nateova kapela. Kdo mluví o Bele? Ani jemu volat nebudu. Já jim zavolám. Ne, Zejne, jsou děsný. Tak děsný zase nejsou. Jediný problém je Nate vlas. Jo, a jeho texty, akordy, nedostatek rytmu a taky to, jak se u toho tváří. Ricky jsou volný. Zavoláš jim ty nebo mám já? Jenom klid. Máš talent, Ronnie je tvůj kamarád, nic se nemůže stát. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ahoj, tak jak je? Co tady dělaj? No, já jsem je pozval. No, bez vás, tak to je fakt prim. A jeho si taky pozval? Ne, já myslel, že tě pár známých tváří potěší. Tak to jsi myslel špatně. Tak zlom vás. Dámy a pánové, chlapci a děvčata. Dnešní představení začne už za okamžik. Tak se nemohli. Usaďte, připravte si kamery a fotoaparáty. Můžu si sem sednout. A jménem rozhodu a všech učinících vám přejeme pěkný zážitek. Víš, já jsem slyšela ten Nateův song. A? Ble. Naprosto souhlasím. Ty jsi naši kapelu vyhodila kvůli němu, viď? Jo. Kvůli mě to nebylo. Ne. Špatně jsem to pochopila. Jo, přesně tak. Ricky, moc se ti omlouvám, měla jsi pravdu a já se mýlila. Už po tobě vyjel? Jo, vyjel. Neboj se, za den nebo dva na tu noční můru zapomeneš.
Já se. Kdy už to začne? Omlouvám, jestli jsem včera byla nepříjemná. Ale ne, vůbec se mi nemusíš omlouvat. Nejsem proti tomu, aby Clio dělala tuhle práci. Věřím jejímu úsudku. Možná jsem jen trochu žárlila, že jsi napřed přišla pro radu k tobě. Jasně, nechtěla jsem se tě dotknout. Jenom nejsem zvyklá řešit věci s víc lidma. Najednou. Tedy, jestli mi rozumíš. Jo, to moc dobře znám. Tak dobrý? Dobrý. A hraní, ještě o to u mě stojíš? Dostali jsme padáka. A co ti budu povídat, jsme fakt zoufali. No tak přijdu ráda. Dobré odpoledne. Vítejte na našem pravidelném představení s delfíny. Abychom si užili trochu zábavy, rozhodl jsem se dnes zapojit i svou novou asistentku. A hned pro začátek vám předvede něco, co si spolu s Ronnym nacvičili. Je to na tobě, Clio. Jo. Pojď, Ronny. Prostě jen zopakuj. Zapomeň na publiku. Jo, výborně, Clio. Ty máš ale talent. Nech toho, Kim. Tak chvilku počkej. A dej se dohromady. Já zatím Ronnyho přiměju, aby začal poslouchat. Tak, dámy a pánové, malá změna plánu. Clio se za chvilku vrátí, což je prima, protože oba máme Clio rádi. Víď, Ronny! Ano, dámy a pánové, Ronny má rád i vás, tak mu taky nejde vědět, co k němu cítí. Ahoj. Co tady děláš? Přišel jsem na tu show. Tak to by ses měl jít dívat na Loriho, protože já už to zvorala. Můžu ti pomoct. Víš, komunikovat s delfínama je mnohem snazší z vody. Jsi na jejich úrovni. Takže kdyby jsi vzala neopren a vlezla... Do žádný vody nepolezu. Plavala jsi už někdy s delfínama. Je to naprosto úžasný. Naprosto kouzelný. Neublíží ti. To já vím, ale do vody stejně nepůjdu. Nemůžeš se jí věčně stranit. Nemůžeš být trenérem delfínů a nevlíst přitom do vody. Já ti pomůžu. Clio! Jsi připravená teď nebo nikdy? Tak dělej, Clio! Dámy a pánové, prosím přivítejte zpět vynikající asistentku trenéra delfínů, Clio Sertorio! Se, že jsem vás nechala čekat. Nacvičovali jsme s Ronnym celý týden nové překvapení a on mi právě řekl, že je připravený ho předvést. Jen tak mezi námi, Ronny se rád vytahuje a já úplně zapomněla, že mě požádal, abych si vzala sebou kameru. Abych jeho výstup natočila pro jeho dvě dobré přítelkyně. Kylu a Tali. Mohli byste to pro mě udělat? Mohli byste ho natočit?
hodně detailních záběrů. Co pak je, Roni? Snad se nestydíš? Bez Vilovy pomoci bych to nezvládla. Řekli jsme si, že se s ním nebudem stýkat. Zachránil mi místo. A není špatnej. Náhodou je fajn. Buď opatrná. Já budu, slibuju. Tak, my tu prej zase budeme hrát. Nejte. Buď ticha, kotě. No, já věděl, že se připlazíš zpátky. Ale nezačnu vybalovat, dokud nám nezvedneš honorář. Tak o půlku. Nejte, vybaluj, nebo vypadni. No to byl jen pokus. Tak jdeme. Ahoj. Jsem Nate a tahle písnička o lásce je ode mě. Ahoj. Jsem Bella a tuhle Nateovu písničku jsem nepatrně upravila. Ráda bych ji věnovala kamarádce. Na českém znění spolupracovali Nikola Votočková, Jana Páleníčková, Terezie Taberiová, Jan Maxián, Michal Holán, Libor Terš, Jan Škvor a další. Překlad Klára Šumová, dialogy Věra Vajsarová, zvuk Oldřich Vajsar, produkce Alena Kiralová, režie Alice Hulichová. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2010.